úplně nešťastný. Jinak, panové, vy jsme tady napravili vlastně roky 1990, jo. A v roce 1956 v té době jste přinesli Česku třeba Britku. Díky vám úplně spousta lidí, kdyby byli poznal ten Britku, protože se o tom hrali Oasis. Kdo ne, v čem to období ještě pro vás bylo značné? Máš píči, že nemůžete je přivedat.